Vítejte, v tuto chvíli máme aktivovánu licenci a jsme připraveni pustit se do práce. Spusťte platformu NinjaTrader. Otevřte graf nebo workspace, který používáte pro zadávání vstupů. Nyní si popíšeme nutné nastavení grafu a hlavní okno indikátoru. Pro správnou funkčnost indikátoru je nutné mít skrytý Chart Trader. Pokud tomu tak není, skryjte ji kombinací kláves Ctrl+Shift+C. Další a poslední podmínkou je, že když přidáváme indikátor do grafu, musí být graf nastaven na poslední svíčce. Proto doporučuji nepřipojovat se v tomto případě k datafeedu, není potřeba. Přidáme do grafu indikátor BAO Trade Picker stejným způsobem jako při aktivaci licence. Všimněte si navíc parametru Session Start, který vysvětlím později. Nyní se seznámíme s hlavním oknem indikátoru. Titulek okna nás informuje, na jakém trhu a jakém časovém rámci se nacházíme. Jako první se nachází neodmyslitelné logo Golemator a pod ním následují řádky poskytující informace o aktuálně zvoleném vstupu. Entry time znázorňuje čas, ve kterém chceme vstupovat do trhu. Pokud ukazuje text Pick Candle, musíme vybrat v grafu úsečku, na jejímž close chceme vstupovat. Toto je základní koncept indikátoru. Nezadáváme cenu, ale zadáváme čas, ve kterém má být vstup uskutečněn. Market Position určuje směr, kterým obchod bude probíhat. Změnu směru provedeme dvojklikem myši v grafu. Pattern určuje typ vstupu zadávaného obchodu. Výběr patternu provádíme výběrem položky v select boxu níže. Jak upravit seznam patternů si předvedeme za chvíli. Zaskrolujte v grafu vlevo, šipkou vlevo anebo kolečkem myši dolů. V hlavním okně se zobrazí šipky, které umožní přeskakovat na začátek obchodní seance. Začátek obchodní seance je hodnota parametru Session Start, kterou nastavujeme, když přidáváme indikátor do grafu. Pojďme si společně vytvořit krátký vzorek obchodů. Vstup označíme v grafu tak, že držíme klávesu Shift a následně klikneme levým tlačítkem myši na svíčku, kde se vstup nachází. Pozadí svíce se zbarví buď světle červeně, pokud se jedná o short, světle zelená barva signalizuje vstup long. Nyní stiskneme mezerník a vstup se vloží do seznamu. Provedeme další vstup, tentokrát short. Dvojklikem myši změníme pozici z long na short. Vidíme, že v okně se změnila pozice. Opět kombinací Shift plus levé tlačítko myši označíme svíčku a stiskneme mezerník. Do seznamu přibyl další obchod. Pojďme si ukázat, jak můžeme využít web v souvislosti s tímto indikátorem. Přihlaste se na web a v levém menu klikněte na položku Input Trades. Vidíme seznam obchodů, které jsme doposud provedli. Pokud chcete mít jistotu, že se obchod opravdu uložil, ponechte si tuto stránku otevřenou. Nyní, když vložíme další trade, okamžitě se zobrazí v tabulce a upozorní nás zvukový alert. Rovněž máme možnost z tabulky obchody odstraňovat. A v neposlední řadě si je i zálohovat jako CSV soubor. Podrobnější popis funkcí této stránky najdete v dalším tutoriálu.
Poslední vlastnost TradePickeru, kterou chci zmínit, je pojmenovávání vstupů patterny. Na webu golemator.com v levém menu zvolíme položku Patterns. Vytvoříme si vlastní seznam názvů. Můžeme patterny vytvářet, mazat nebo přejmenovávat. Změny vždy potvrdíme tlačítkem Update Changes. Následně je nutné aktualizovat indikátor. Klikněme myší do grafu a stiskneme klávesu F5. V rolce z patterny vidíme aktualizovaný seznam. Vstupy můžeme nyní pohodlně filtrovat dle názvu. Další video bude zaměřeno na BAO tester, který využívá právě seznam tradeů, který jsme si pomocí BAO TradePickeru vytvořili. Děkuji za váš zájem a přeji hodně úspěchů na trzích.